zdravím televizní diváky Sport 5. Teď se mi tady podařilo sehnat k mikrofonu Ondru z Pejblu Hutníka. Já si myslím, že není třeba ho ani příliš představovat, takže já se s ním jenom přivítám. Ondro, ahoj. Zdravím diváky, ahoj, čau. A chceme se tě zeptat, tvůj svěřenec Daniel Škvor dneska tady bude bojovat o profesionální titul Vako Pro proti srbskému reprezentantovi. Víme něco o tom Srbovi, známe ho? Tak samozřejmě neznal jsem ho do té doby, než jsme zjistili, že to je náš soupeř, tak jsme začali studovat. Jako určitě je to kvalitní soupeř, dokonce s Rogava Cotne, s kterým jsem já sám zápasil, tak on ho dokázal porazit v Tafnet aréně, což považuji za velký úspěch, takže je to titul mistra světa na 5 kol. Nám bylo jasný, že ten soupeř lehkej nebude, že jo. Každý titul je tak dobrý, jak prostě je těžký ten soupeř, a ten na titul určitě nějakou váhu mít bude, takže šance si myslím jsou 50-50 a budeme doufat, že to vyhráme my. No, já jsem rád, že se teda v tomhletom shodujeme, protože já jsem si samozřejmě o soupeřovi taky snažil něco zjistit. Přijde mi, že je typově že hodně podobný tomu Danovi. Oba dva jsou poměrně velcí, je tam trošku rozdíl ve váze, Srp je o něco těžší a oba dva jsou takový, že jdou fakt na ty bomby. Takže 50-50, no my budeme doufat, že to teda bude jinak, že teda ten Dan ho udělá, ale... Šance jsou 50-50, takhle jsem to myslel. Jako před zápasem v super těžké kategorii je jakoby většinou hodně těžký odhadnout výsledek, ale my jsme prostě na to připravovali, trénovali jsme na to, prostě dali jsme do toho kus sebe, nás všichni z celého týmu z Pable Gymu, takže prostě doufám, že hlavně taky titul zůstane v České republice. No to my bychom si samozřejmě taky přáli a chci se zeptat, jeli jste na srbského soupeře nějakou spec přípravku nebo jste si jeli prostě to svý, co jedete vždycky? Ale jeli jsme si to svý, co jedeme vždycky, je to vždycky o těch sparring partnerech, který k nám taky dorážejí, jak co máme naše vlastní, tak se u nás točí lidi z různých jiných klubů, za což jsme rádi, protože v té těžké váze těch kvalitních sparring partnerů je málo. Takže já si myslím, že Dan je připravený dobře, on to vnímá sám jako prostě v podstatě největší událost jeho kariéry dosavadní a on tu kvalitu světovou má na to zápasy, takovýhle zápasy, teď jenom potřeba to v těch zápasech ještě potvrdit. To uvidíme dneska. Prodat to, co má natrénováno. Byli jste si zaspárovat třeba v této přípravě v Holandsku, kam jezdíte pravidelně? V této přípravě ne, ale už jsem tam byl s Danem v Holandsku několikrát a jezdí k nám Tomáš Ron, což je v podstatě nejlepší super těžký bojovník v České republice, takže ten nám pomáhá taky a ten nám prostě taky pomáhá s tímhle. No. No je to hodně důležitý, že jo, ty kvalitní sparring partneři se opravdu u nás chánějí těžko, kor v této váze. No, my každopádně budeme doufat, že jak jsi řekl, že titul zůstane v České republice a teď otázka na tebe, chystáš ty něco v dohledné době? Tak já shodou okolností, když už nějak moc fightů jako před sebou neplánu, nebo cítím, že už se napomalu přibližuje můj čas, když to pověsím rukavice na hřebík, tak ještě jeden titul jako mě čeká 11.11. v Košicích na V5 se slovinským soupeřem, který se jmenuje Miran Fabian. No, tak uvidíme, no. Myslím si, že po tom, co jsem dokázal porazit Sergeje Maslobojeva, kdy v podstatě tam bylo všechno proti mně, včetně počasí a tak dál, tak na tenhle zápas si věřím o něco víc a jelikož na mě byl trošku drzej na internetu, což on teda dělá vždycky ten soupeř, tak je potřeba tady k tomu přistoupit zodpovědně a vyhrát zcela jasně, nenechat nikoho na pochybách, nejlépe ho knockoutovat. To by bylo úplně nejlepší, protože samozřejmě tvůj zápas se Sergejem Maslobojevem měl trošku nějakou mediální dohru, ne teda tady u nás, ale jemu se to moc nelíbilo. My jsme ten zápas samozřejmě sledovali, máme ho natočený taky a prostě nechápeme víceméně, proč se tam stekal, jako to třetí kolo bylo tvoje. Ty první 2 kola byly hodně srovnaný, tam jsem mluvil s rozhodčíma, různily se ty názory, někdo říkal, že si první kolo prohrál, druhý vyhrál a naopak, ale to nebudeme řešit, prostě zápasy vyhrál a to bez debat. Víc těch rozhodčí, aby se na to koukali, co k tomu zápasu říct, já se jako nemám nějak moc co obhajovat, já věděl, že ten zápas bude hodně těžký, šel jsem do toho potom knockoutu, který jsem dostal, takže ta příprava před tím zápasem nebyla úplně ideální, navíc Sergej předtím vyhrál jeden titul, v podstatě 3 týdny předtím dokázal knockoutovat borce, takže já věděl, že to bude těžký, taky to bylo těžký, myslím si, že o ten chloupek malinký jsem to vyhrál,
A jestli on má potom nějaký problémy a uráží se jako holka, tak to už jsem zažil ve svém životě mockrát. To většinou tyhle ty chlapci z východu mají, oni totiž, když vyhrávají, tak je všechno dobrý, ale pak když z ničeho nic jednou prohrajou, tak se s tom můžou s proměnutím osrat a to není můj problém. Já když vyhraju, vyhraju, když prohraju, tak to uznám a rozhodně si nikde nestěžu a nebrečím, jak malá holka. No. Přesně tak, já jsem četl i tvoje reakce třeba na prohru s Opačičem a prostě i bezprostředně po zápasu si řekl, prostě hovno se stalo a prostě to se mi líbí, prostě tohleto, já vím, že ty seš sportovec, prostě tělem duší a prostě, jak jsi to řekl, prostě ty z východu, oni když vyhrajou, tak se budou s tebou poplácávat a pomalu by ti nosili pivo nebo limonádu a jakmile dostanou do držky, tak je to prostě špatný. Ale je to typ člověka, tady třeba ten Roman Kriklíja, který zápasil na tom gala večeru Young Games, tak Tomáš Don, tady my opravdu jsme hodně velký kámoši, tak mi říkal, že jako nečekal takový reakce, že byli úplně v pohodě s tím trenérem, že mu opravdu poblahopřáli. Tam ta výhra teda byla jakoby jasná z Tomášové strany, tam jsem o ničem moc extra spekulovat nedalo, ale ten soupeř to přijal tak, jak to měl přijmout a pak na afterparty si spolu normálně pokecali, bavili se takhle, bych si to představil, že by to mělo fungovat prostě vždycky. Ten Roman byl v pohodě, to bylo vidět i tam, jinak se ti... Ten Roman ho předtím jakoby knockoutoval, takže tam je to teď 1-1 na zápasy, ale tady už se žádná odveta asi řešit nebude, ale potřeba to přijmout, jak to je a co po zápase už je na všechno pozdě, že jo. Vím o tom, já jsem se vlastně Tomáše před tím zápasem ptal, jestli to vnímá jako odvetu za tou porážku, kterou mu uštědřil Roman Kriklíja, asi 2 roky zhruba před tím letím zápasem to bylo. Tomáš teda řekl, že ne, že k tomu přistupuje jako k jakýmukoliv jinému zápasu. Bylo vidět, že je hodně jakoby v pohodě. Ale... Byl určitě to jako odvete už vždycky, když s někým jdete po druhý, tak to není standardní. Většinou stačí, když s někým zápasíte jenom jednou, když s někým zápasíte víckrát, tak už to je určitě osobnější, ať už ten, co prohraje, má vždycky větší motivaci, nechce prohrát po druhý, že jo. Takže určitě v tomhle to zvláštní ten zápas bylo, ale Tomáš se opravdu superově připravil, ten zápas mu vyšel tak, jak měl a vyšlo to prostě. No ještě k tobě, četl jsem v jednom z svých rozhovorů, že si řekl, že v úvahu by v podstatě na domácí scéně přišel George Fibich, pokud by byla nabídka samozřejmě slušná, ty přece jako máš svým způsobem právo si říct taky odpovídající honorář, to já s tím plně souhlasím, jako za hubičky si se pral dost let, takže a co myslíš, že na ten zápas by mohlo dojít a pokud ano, tak kde? No tak určitě by na něj dojít mohlo, protože ať se koukám kolem sebe, tak v České republice v téhle váze kolem těch 100 kg, kde já se teď pohybuju, tak v podstatě moc těch soupeřů není, takže já jsem připravený, přijmu každou nabídku, samozřejmě tím, že jsme na scéně už tady s Tomášem Hronem a s Jirkou Žákem 20 let, tak už si můžeme trochu vybírat a diktovat si nějaký podmínky, takže do nás se porazí, tak musí napřed splnit naše podmínky, ale zápasit se samozřejmě dá s každým a tomu zápasu se nebráním, tenhle rok už to asi nestihneme, ale ten příští proč ne? Takže Ondro, já ti děkuju za rozhovor, každopádně budeme tě sledovat u zápasů a budeme fandit pochopitelně Danovi, aby titul zůstal doma a poprosím tě jenom, abys nám sem ještě poslal Dana, jo? Takže pro televizi Sport 5. Děkujeme, naschled.